V dnešním díle podcastu do armády uslyšíte. Co dříve představoval chovatel golubů. dnes znamená široké spektrum odborníků, kteří se nazývají spojaři. Dneska se staráme o komplexní komunikační technologie. Nároky na kvalifikovaný a flexibilní personál jsou opravdu velké. Hledáme nadčence, hledáme vzdělané lidi, máme opravdu co nabídnout. Náborový podcast armády České republiky do armády! Dobrý den, hostem dnešního podcastu je brigádní generál Petr Šnajdárek, ředitel sekce komunikačních a informačních systémů, náčelník spojovacího vojska Armády České republiky a digitální zmocněnec rezortu Ministerstva obrany. Pane brigádní generále, začal bych takovou poznámkou. Odborná, ale i laická veřejnost zaznamenala dne 7.10. tohoto roku slavnostní nástup tzv. spojařů na Vítkově, ke 105. výročí existence za přítomnosti ministrině obrany. Co to vlastně to spojovací vojsko je? Co si může běžný člověk pod termínem spojovací vojsko představit? Tak pro posluchače bych to přiblížil, že vlastně je to přechod od předávání v podstatě vojenských zpráv pomocí vycvičených poštovních holubů přes telegrafní spojení až po spojení prostřednictvím satelitů a datových sítí. No a právě v podstatě jsme si připomněli 105. výročí vzniku spojovací roty, konkrétně 30. října 1917 v rámci nasazení našich československých legií v Rusku, kde byla ustanovená právě první spojovací telegrafní rota. No a v podstatě teď jde o to, že co dříve představoval ten člen nebo respektive chovatel těch holubů, dnes znamená široké spektrum odborníků, kteří se nazývají právě spojaři nebo spojovací vojsko. No a v podstatě jsme si připomněli, jak se nám ta doba od těch, za těch 105 let neuvěřitelným způsobem změnila. A v podstatě dneska se staráme o komplexní komunikační technologie, zabezpečení spojení pozemních vzdušných jednotek, v podstatě zkrátka ICT, IT, jakkoliv chcete v rámci nazývání těchto termínů v civilním sektoru. Z mého pohledu, spojař byl někdo, kdo nesl cívku na zádech a natahoval drát ze zákopu do zákopu pod palbou. Kdo jsou současní spojaři? Co dělají? Kde je můžeme najít? V podstatě spojaře naleznete u každé jednotky, tak jak jste správně řekl dříve, možná i dnes můžeme říct, že také natahují cívku buď to zvaně toho klasického kabelu anebo zvládí další spojovací technologie, ale v podstatě naši spojaři fungují v odbornosti od klasických radistů, tak jak teď jste je popsal. Dneska můžeme říct, že ovládají sofistikované radiostanice, které zabezpečují datové spojení, jak řekl jste, příklad od zákopu k zákopu, samozřejmě k nasazení v zahraniční operací, přes systémové inženýry, vývojáře softwaru, specialisty na bezpečnost, až po ty architekty systému, kteří právě vymýšlí, jak nejlépe využít nové technologie. Můžete uvést nějaký konkrétní příklad? Ano, to mohu. Často v médiích teď slýcháváme v rámci nákupu nových technologií, nových tanků, bojových vozidel, pěchoty, bezpilotních letounů, nebo samozřejmě i dále další techniky, radarů, raketových systémů, tak všude tam naleznete právě spojaře. A tak, jak bych přiblížil například u osádky tanku, osádka umí tank řídit, nebo vozidlo umí střílet umí jej ovládat, ale mimo ten tank nebo tady této činnosti musí na tom moderním bojišti být schopný komunikovat, přijímat a odesílat informace a to je schopnost díky tě právě informačním a komunikačním technologiím. A právě tyto naši specialisté ty technologie nastavují. O to všechno se starají spojaři? Ano, naši tzv. kluci a holky, kteří jsou v naší sestavě. Co všechno spojaři řeší? Spojaři řeší od konfigurace jednotlivých počítačů, jejich propojení, Až jejich integrace do složitých tzv. datových sítí, nastavení a zabezpečení systému. Můžu dále uvést, instalují software, nastavují radiovet, satelitní a telefonní spojení. Zkrátka se starají o to IT a ty komunikační technologie. Dá se říct, tady bych si dovolil to přiblížit posluchačům, že naší hlavní zbraní jsou právě tyto technologie. Dá se říct, že i u vás platí stejně jako v průmyslu přechod na verzi 4.0? Řekl jste to naprosto přesně. De facto svět zažívá přechod na nový způsob práce prostřednictvím digitalizace a robotizace. No a v podstatě spojaři, spojovací vojsko armády, je na vrcholu toho, že musí využívat všechny ty aplikace a ty high-tech technologie. Kde by byla armáda bez těchto technologií? Armáda bez těch technologií by nebyla schopna zabezpečit obrany schopnost naší republiky. Byli bychom Velmi pozadu stran člena Aliance, nedokázali bychom v podstatě efektivně velet a řídit naše jednotky a zabezpečovat přenosy dat a informací takzvaně v reálném čase na bojišti. Takže spojaři vlastně zajišťují vidět, vědět. Dá se říct, tak jak bývá. A slyšet? Ano, tak jak často bylo řečeno, bez spojení není velení, tak to platí. To znamená, spojaři musí zabezpečit takzvané ty služby pro ty velitele, pro ty náčelníky, pro činnost těch zbraňových systémů, podpůrných systémů a zabezpečují předávání dat a informací. Dal bych příklad v podstatě bezpilotní systémy, prostředky robotické, prostředky pozemních sil, prostředky elektronického boje a podobně by v podstatě nebyly využitelné, kdyby jsme neuměli propojit a předat informace jimi zjištěné. Takže je potřeba opravdu velmi kvalifikovaných a flexibilních pracovníků. To bez zesporu a samozřejmě to si plně uvědomuje, protože ty nároky, tak jak nabýváme schopnosti s nákupem nových technologií, tak samozřejmě ty nároky na kvalifikovaný a flexibilní pracovníky, personál, jak chcete, jsou opravdu velké. Daří se spojovacímu vojsku tyto lidi získávat? Tak je to takzvaně otázka na komoru, protože opravdu, tak jak v civilním sektoru, tak i my se potýkáme s nedostatkem kvalifikovaného personálu. To si dobře uvědomujeme a tento problém právě aktivně se snažíme řešit. To je také důvod, proč jsem se souhlasem velení armády a ministrině obrany vyhlásil kampaň Hledáme spojaře nové generace. Do armády, podcast Armády České republiky. Kdo je spojař nové generace? No, dá se přiblížit celá ta kampaň tak, že se snažíme vysvětlit právě tu práci těch našich kolegů, specialistů spojovacího vojska a chceme ukázat, co v podstatě armádě tyto specialisté dělají, že to nejsou pouze bojovníci, ale i odborníci a to jak na technologie z použití radarových satelitních systémů, samozřejmě specialistů, jak jsem již zmiňoval, v oblasti bezpilotních prostředků a obecně toho rádiového spojení. Hledáme nadčence, hledáme flexibilní a vzdělané lidi, kteří budou schopni v podstatě pracovat opravdu ve prospěch armády, také se podílet na obraně České republiky. Hledáte mladé lidi s IT vzděláním, nebo i, já bych tak řekl, amatéry, nadšence? Hledáme v podstatě všechny tyto skupiny, které jste řekl. Samozřejmě pro nás je prioritně najít ty odborníky na dané oblasti. Ano, vzdělání je důležité, ale je také důležité ukázat, co člověk umí a že chce hlavně pracovat. Protože tak, jak vnímáme tu realitu dneska v armádě i v kontextu fungování v civilním sektoru, tak opravdu důležitá je důvěra v organizaci a ty lidi musí opravdu chápat, že dělají pro ten celek. A v podstatě ve všech specializacích hledáme ty odborníky, kteří budou schopni ovládat techniku, nastavovat ty IT systémy, ale také zabezpečit jejich přesun, převoz a podobně. Dá se říct, že třeba odborník nebo nadšenec do IT technologií, když by se dostal k armádě, tak se stane něco jako když zůstane dítě zavřené v cukrárně po zavírací době, omylem tedy je v ráji technologickém. Snažíme se k tomu přiblížit, tak jak jsem zmiňoval, nakupujeme novou technologii, techniku, a za mě, když já srovnám svůj vstup do armády a srovnám soudobé technologie, které byly v podstatě na přelomu milénia a srovnám je teď, tak si myslím, že máme opravdu co nabídnout. Neřekl bych úplně, že bude v ráji. Jsme realisté, přecházíme a opravdu se teď do slova zbavujeme ruské techniky a snažíme se opravdu už reálně přiblížit z hlediska technologií a vůbec použití nových zbraňových systémů standardům NATO. Takže ráj bych ještě úplně neviděl, ale určitě se k tomu, myslím si, blížíme. Pane brigádní generále, já jsem si všiml, že ředitel agentury komunikačních a informačních systémů má 41 let a vy jako nejvyšší představitel spojovacího vojska 43 let. To je zajímavá kariéra. Brigádní generál ve 43. Znáte nějakého mladšího? kteří předchůdci byli, nemyslím přímo naší odbornosti, tak vidíte, že nabízí armáda České republiky skutku zajímavou kariéru s tím, že za mě můžu říci, že já jsem si prošel řadou funkcí opravdu od toho operátora v prostředku elektronického boje, samozřejmě potom jedno různými funkcemi, i z hlediska z mého nasazení v Afganistánu, tak jsem vždy v podstatě musel využívat a potřeboval jsem využít nové technologie. No a samozřejmě z hlediska mého zařazení a zkušeností jsem dostal dovinku řešit covidovou krizi a všechno, co s tím souvisí z hlediska digitalizace procesů, propojení systému a podobně. No a posluchači mohou vidět, ano, dostal jsem důvěru vedení rezortu a armády České republiky a v podstatě já jsem za to velmi rád a beru to opravdu s velkou pokorou, protože zavádění těch nových technologií a také, jak zmiňovaný ředitel agentury komunikační informační systémů, což je můj podřízený plukovník Jelínek, se svým týmem musíme společně opravdu hodně zabrat, aby jsme ty nové technologie dokázali operačně takzvaně nasadit a pro posluchače prostě využít pro obranu České republiky. Co pro vás znamenalo jako pro spojaře nasazení v Afganistánu? Tak já jsem tam byl nasazený na různých funkcích, nebylo to přímo spojovací funkce a s tím, že Měl jsem samozřejmě tu zavádět právě nové technologie, systémy elektronického boje, ochranné systémy, rušící systémy, takzvané proti nástražným výbušným systémům. A pak jsem v dalších misích měl tu možnost v podstatě vidět použití z hlediska operační komunity, protože jsem byl ve velitelské funkci, odborné funkci náčelníka, náčelníka štábu pro operace. No až potom, když jsem měl tu čest zavádět bezpilotní systémy, které jsme získali od americké strany, možná vám něco řekne pojem bezpilotní prostředek Scan Eagle, takže všechny tyto technologie měly jednu věc spojitou. To znamená v podstatě k propojení právě komunikačními systémy by efektivně nefungovaly pro ochranu vojáků, pro včasné předávání takzvaně těch early warning informací pro jejich ochranu, případně pro součinnost s koaličními partnery. Pane brigádní generále, teď jste v ještě vyšší funkci, jste pod tlakem? Řekl bych pod tlakem, jsem to zmínil, beru svoji současnou pozici s velkou pokorou a odpovědností, takže dá se říct, že mám na sobě opravdu velkou odpovědnost, abych s kolegy ty nové technologie dokázal zavést ve prospěch všech vojáků armády České republiky, a jsem pod tlakem z toho pohledu, že vím, že nám chybí kvalifikovaný personál. Proto taky tady dnes s vámi sedím a chci tu práci přiblížit, kterou děláme, protože bez kvalitního personálu prostě ty technologie nebudou to, co mají být. Co byste chtěl vzkázat potenciálním zájemcům? Tak především to, že nás zajímá, co reálně umí. Ty zkušenosti jejich a dovednosti jsou pro nás celá zásadní, Dá se říct, že máme pro všechny místo, hledáme šikovné jak technicky vzdělané jedince, tak organizačně nadané jedince, protože někdo umí perfektně řídit, ale také víme, že někdy ty technici mají problém s nějakým tím prvkem toho řízení. A v podstatě můžu říct, že můžou opravdu být prospěšní této zemi tím, že tu práci budou dělat. A tady bych si dovolil jeden citát, který si dovolím trochu poupravit od Steve'a Jobse, technologie sami nic neznamenají. Důležité je věřit v lidi, že jsou schopni a chytří a když dostanou nástroje a IT technologie, tak dokážou s nimi úžasné věci. Opravdu nám jde o ten personál a myslím si, že všichni, kdo budou mít zájem sloužit v armádě na pozici specialistů, spojařů, ať už v jakékoliv oblasti, kterou jsem řekl, tak budou mít šanci hrát takzvaně první ligu. Rychlé a jasné informace. Alfa a Omega dnešní armády. Hostem dnešního podcastu byl brigádní generál Petr Šnajdárek, ředitel sekce komunikačních a informačních systémů, náčelník spojovacího vojska armády České republiky a digitální zmocněnec rezortu ministerstva obrany. Děkuji, nashledanou. Děkuji vám za pozvání. Nashledanou. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.